Zdravím vás u tradičního silvestrovského ohlédnutí za uplynulým rokem. Protože jsem se kromě dvojčinného elektronového zasilovače do žádného většího pastýřského projektu nepustil, budu pouze listovat fotoalbum svého telefonu. Cítím také, že vám dlužím vysvětlení klesající tendence mých aktivit na sociálních sítích, k čemu se dostaneme v závěru tohoto videa. Můj největší volnočasový řemeslný počin byla oprava a vyzdvižení nájezdů na zahradu. Ani tento minimálně 8 mm plech se neubránil zubu času a postupně došlo k jeho významnému prohnutí. V loňském roce jsem provedl provizorní opravu, spočívající v uříznutí nejvíce vyčnívajícího rohu a jeho následném navaření pod úhlem. Až letos jsem se rozhodl pro finální srovnání a vystužení plechu. Plechy jsem tedy oslabil výřezem trojice hlubokých rých, což mi umožnilo jejich přibližné narovnání s použitím kladiva a hmotností vlastního těla. Rýhy jsem poté v nové poloze zavařil a konstrukci podpořil 5 jeklů. Ty jsem poté v místě doteku k plechům přivařil a ošetřil zinkovým sprejem pro zpomalení koroze. Zde můžete vidět, jak vypadá výsledek mého snažení v terénu a na této fotografii už poté porovnání nového a použitého spotřebního materiálu. Na konci loňského speciálu jsem se vám chlubil časozběrným záznamem výměny pohonu stěračů. Nyní bych si s trochou nadsázky dovolil říct, že bych dokázal tento úkon na trojkovém kliu provést i poslepu. Myslel jsem si, že to minulou výměnu skončí, ale opak se ukázal býti pravdou. Neodstranil jsem tehdy totiž příčinu, ale pouze její důsledek. Asi po 3 měsících totiž došlo k opětovnému částečnému selhání mechanismu, kdy ovšem vypověděl službu pouze pomalý chod. Po několika hodinách vyhledávání padlo podezření na páčku přepínače. Až po jejím důkladném rozebrání jsem se znova podíval pod kryt pohonu. Celý systém se koupal v několik centimetrů hluboké kaluži vody. S použitím vysavače, kompresoru a kabelu jsem tedy oba odvodňovací kanálky pročistil a změřil napětí na konektoru v různých polohách páčky. Pokud byste se můj postup rozhodli následovat, tak do kanálku na straně spolujezdce naprosto dokonale pasuje kabel typu CISI 3x1,5 mm čtverečních. Když jsem zahledal trojici vodičů vedoucí do motorku, vyděsil jsem se, jak složitý elektronický systém to nejspíš bude. Po důkladnějším rozebrání jsem ovšem pochopil, že se nejedná o BLDC motor, ale pouze o celku jednoduchý systém třech uhlíků. Pro pomalý chod je stejnosměrné napětí přiváděno obvyklým způsobem do protilehlých pólů komutátoru a při zrychlém provozu do pravouhle orientované dvojice. Není velkým překvapením, že uhlík pro pomalý chod byl úplně rozsypán. Naštěstí jsem starý pohon ještě nevyhodil, tak jsem sjednotil funkční starý motor s novým pákovým mechanismem. Po dvou dalších rozebráních a složeních za účelem přesného nastavení nulové polohy stěračů systém funguje dodnes. Dál jsem řešil kondenzaci vody uvnitř jednoho ze světlometů. Na internetu lze nalézt opět několik naprosto protichůdných rad a doporučení. Z videa od známého kanálu Chris Fix například vyplývá, že voda do světel vniká nechtěnou netěsností v hermeticky uzavřeném tělese. Jiné zdroje ovšem uvádí, že jde o ucpání filtru, kvůli kterému uvnitř světla nemůže cirkulovat vzduch. Po odšroubování nárazníku a vytažení reflektoru jsem zjistil, že skutečně obsahuje větrací otvory s molitanovými filtry a není tedy hermeticky uzavřený. Zároveň jsem ale objevil stopy po dřívějším zavaření plastu a následné rozšíření původní praskliny. Z tělesa jsem vylil asi deci vody a následně jsem jej nechal za pomocí počítačového větráčku přes víkend vyschnout. Překvapila mě ještě jedna věc. Jak je vám nejspíš jasné, předchozí majitel auto naboural takzvaně na čumák. Věděl jsem, že jedno světlo tehdy vyměnili a také jsem si touto skutečností vysvětloval, že to pravé je dokonale průzračné, mezi tím co levé pomalu, ale jistě žloutne. Při této opravě jsem ale s velkým překvapením zjistil, že to hezčí světlo je zároveň tím starším. Podle datového kódu bylo vyrobeno v roce 2008, tedy stejně jako zbytek vozu. Z této zkušenosti si tak mimo jiné beru ponaučení, že v případě světlometu je lepší dát přednost použitému originálnímu dílu před lacinější druhovýrobou. Já jsem však po důkladném odmaštění a zdrsnění bezprostředního okolí prasklinu zalepil pružným galovým lepidlem. Kromě několika výměn oleje, které samozřejmě provádím co 10 000 km, jsem se pustil ještě do jedné opravy, kterou byla výměna termostatu a chladícího média. Výměna zadních tlumičů byla tak jednoduchá, že ji nemá ani cenu podrobněji rozebírat. Nesprávná funkce termostatu byla nejvíce patrná při další jízdě z kopce a při brždění motorem, kdy teplota vody velmi rychle klesala. Dalším z projevů bylo, že se velký chladič zahříval téměř okamžitě i po velmi krátké jízdě. Samotná výměna obnáší vypuštění vody, výjmutí baterie včetně jeho plastového koše a nakonec demontáž boxu vzduchového filtru. Vytažení filtr boxu je nutné proto, abychom se dostali ke všem šroubům a mohli odmontovat i dno koše pro baterii. Pro lepší přístup je také nutné
rozpojit Y-ové větvení chladicího okruhu. Samotný termostat už pak drží pouze tři šrouby. Přístup k němu i následné odvzdušnění okruhu je zde mnohem jednodušší než u páté generace Fordu Fiesta, který jsem vlastnil předtím. Odvzdušnění se provádí dvojicí ventilku, jedním na vstupu interiérového topení a druhým na samotném šasi termostatu. I když tento úkon provedete dobře, stejně se během prvních jízd ještě nějaké ty bublinky vyženou a hladina vody klesne. V mém případě si na přibližně 4-kilometrové testovací projížďce ještě před otevřením termostatu vzal malý okruh přibližně deci a po následném doplnění se při další jízdě vešlo do velkého okruhu přibližně stejné množství. Od té doby už chladicí médium neubývá, motor se zahřeje téměř okamžitě a při jízdě z kopce zůstává teplota vody dokonale stabilní. Většinu svých volných chvil v letním období jsem věnoval výletům na různé kopce a rozhledny v naší vlasti. V září jsem si dal za cíl zdolat nejvyšší hory českých pohoří na 1000 metrů nad mořem. Vydal jsem se tedy z Brna do vesnice Pohoří na Šumavě, odkud jsem vystoupal kratší túru na Kamenec, nejvyšší vrchol Novohradských hor. Následně jsem se ubytoval v Zuklíně na Šumavě, odkud jsem vyrazil první den na Čerchov, nejvyšší horu Českého lesa, a následující den na Plechy, nejvyšší horu Šumavy. Zde se díváte na fotografii krásného plešného jezera. Plechy spolu se Sněžkou považuji za nejkrásnější hory naší vlasti. Následující den mě čekal náročný přejezd do Janova nad Nisou, odkud jsem poté první den pobytu vyrazil na Sněžku. Šel jsem po česko-polské hranici od Horní Malé Úpy přes Svorovou horu. Zaujala mě architektura polské vysokohorské meteorologické stanice. Cesta byla precizně vyskládaná, spoustu malých kamenů. Jediný nehezký den z mé dovolené jsem strávil výšlapem na Smrk, nejvyšší horu Jizerských hor. Rozhledna mě zaujala volně přístupnou útulnou, kde lze přečkat rozmary počasí. Jediný vrchol, který jsem oproti původnímu plánu nezvládl, byl Klínovec v Krušných horách. Místo něj jsem naopak neplánovaně navštívil Ještěd s vysílačem viditelným z dalekého okolí. Po přejezdu na Dolní Moravu jsem pokračoval na Velkou Deštnou, nejvyšší vrchol Orlických hor. Místní rozhledna mě zaujala veřejně dostupnou solární dobíjecí stanicí. Cesta k ní vypadala velmi nenápadně, ale výhled opravdu stojí za to. Následující den jsem se vydal na Praděd. Šel jsem od malebného lázeňského městečka Karlovy Studánky. Na vrcholu silně foukalo, tak nebyl vysílač skoro nikdy vidět. Pokaždé, když jsem se na něj podíval, tak vypadal úplně jinak a mému zraku byla odhalená jiná jeho část. Jako neplánovaně poslední výstup jsem zvolil svou srdeční záležitost, kterou je Králický Sněžník. Rozhlednu na polské straně od loňského roku dostavili a opravdu stojí za návštěvu. Protože se jedná o velice větrný vrchol, oceňuji také fakt, že je až nejvyšším patrům krytá a tudíž skrz ní neprofukuje. Po této dvoutýdenní námaze však mé tělo řeklo dost a postavilo mi do cesty virózu, kvůli které jsem musel výstup na Beskydskou Lysou horu o týden odložit. To bylo tedy ohlédnutí za uplynulým rokem a nyní se dostáváme k ohlédnutí za mým působením zde na YouTube celkově. Jak už jsem zmiňoval, považuji za férové vám útlum svých internetových aktivit vysvětlit, zároveň však nechci, aby to vyznělo jako nějaká omluva, výmluva či dokonce sebelítost. Začnu tedy od začátku. Důkladné prolistování tohoto kanálu nás zavede až na začátek roku 2014, kdy jsem YouTube používal pouze jako bezplatné úložiště, abych mohl datově náročné videozáznamy sdílet prostřednictvím okazů v e-mailové komunikaci. První, abych tak řekl, organizovanou snahu o vybudování YouTube kanálu v jeho nynější podobě lze datovat do konce září roku 2015. Mou motivací tehdy byl především smutek nad nedostatkem naučných videí v českém jazyce. Dal jsem si tedy za cíl vydávat taková videa, na která bych se býval ve svých baslířských začátcích sám rád podíval. Dalším důvodem k tvorbě byl fakt, že tehdy v mých středoškolských letech vnímalo mé okolí elektroniku spíše jako rozptylující faktor, který odvádí mou pozornost od domácí přípravy do školy a nikoliv jako něco chvályhodného. YouTube se pro mě stal prostředím, kde jsem byl obklopen lidmi, které mé pokusy zajímaly. Z technicky orientovaných kanálů si z té doby pamatuju snad jen Tomáše Kamenického a jeho velice kvalitní naučný projekt VieXplore. Dokonce i dnes velmi úspěšného youtubera Vidláka si pamatuju už z doby, kdy počet jeho odběratelů vyjadřoval dvojciferné číslo začínající dvojkou. Během svých středoškolských studií jsem se pouštěl do jednoduchých projektů, které se obvykle vešly celé do jednoho videa. Až ke konci čtvrťáku jsem se v rámci předmaturitní prokrastinace pustil do výroby pecí a tavby hliníku. Videa stavby jsou pro mě dodnes takovou srdeční záležitostí, protože si při každém zhlédnutí vzpomenu, jak technologicky náročný byl jejich vznik. Většina mých diváků už mě sledovala především kvůli elektronice a PC se tak některé vysokému zájmu nikdy netěšili. Přibližně ve stejném období jsem na základě svých videí začal dostávat první nabídky práce, na základě čeho vnímám,
že se má tvorba překlopila z období seberealizačního do období sebeprezentačního. Začal jsem tak více natáčet opravy zdrojů a svítidel, kterými jsem se zabýval ve svém prvním zaměstnání, a také návrh a výrobu měřících a testovacích přípravků. Zmíněné asi tříleté období vnímám jako vrchol tohoto kanálu, po kterém následoval útlum. Ve svém tehdejším zaměstnání jsem kromě oprav svítidel trávil většinu pracovního týdne realizací elektroinstalací v novostavbách. To byla práce fyzicky velmi náročná, avšak značně monotónní a nijak naplňující. Od ledna roku 2022 jsem ale nastoupil na své nynější místo, kde se z mého do té doby volnočasového koníčku stala pracovní náplň. Po uplynutí 8 hodin výroby, oprav a základního vývoje elektrických zařízení už obvykle nemývám touhu vzít doma do ruky pájedlo a multimetr a v totožných aktivitách pokračovat. Zároveň se za těch asi 8 let objevily desítky dalších technicky založených youtuberů, kteří natáčí velmi podobný typ obsahu. Jako dnes asi nejlepšího českého technického youtubera bych si dovolil označit Jiřího Bekra, který natáčí videa na podobná témata jako dříve já a zaměřuje se více do hloubky a jeho komentář je velmi poutavý a mnohdy také vtipný. Předchozí slova určitě neznamenají definitivní konec mého působení na YouTube a s největší pravděpodobností dříve nebo později zase něco natočím. Jde už jen o to, že je dnes souhra všech předpokladů nutných pro vytvoření videa vzácnější než dříve. Přesto bych chtěl poděkovat vám všem, mým divákům, kteří mě stále odebíráte, a popřát vám hodně štěstí do nového roku. Na závěr vám ještě promítnu pár fotek z letošního srazu fanoušků kanálu VR Car Fans.